Lukas si z vás vítá. Dneska je to zase z Battle Cats, takže se jdem do toho dát. Takže jdem pokračovat. Tak. 15 000. Aha. A já jsem... Jo. Ticket normální. Jídlo 15. Takže... Počkat, vidíte to taky? Ve čtvrtek budu mít zlatý tiket. Zadarmo. Jen tak prostě. Tak to je dobré. Tak. Gamato to se nám vrátil. Já jsem mu říkal Gamato, ale jmenuje se Gamato to jo. Jen tak. Tak. Rewards. Jenom tak málo věcí. A ty běž na full expedici zase. Tak. Upgradey. Takže. To vylepším. Tak. Mám oba na 7. Nic jste neslyšeli. Jasný. Jen tak zkusím lepšit všechny na max. Já chci vědět jenom, jak vypadají potom. Takže jdem na další level teda. Kanada. Takže vylepším to. Protože na nás nic neposílají. Já teda taky nebudu nic posílat. A už poslali. Tak. Tuhle. Tak. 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 Tak, teď si budeme šetřit na elektrického týpka, aby tam měl nějakého uberáka aspoň. Tak. Dali jsme ho tam. Že bych dal sumo challenge, pokud nevíte, co je sumo challenge, tak dávat jenom sumo kočky, tak jo. Ne, od příštího kola. Tak. Hop. Tak. Bziu. Teď už budeme čekat jenom na naši holku. Tak. Mlaďte. Bziu. To bylo to 2 ze 3. Tak už. Tak. Hop. Hop. A nebo normální kočky challenge. Tak. Takže laser. Tak. Bum. Tak. A dali jsme to. 15 000 jsme dostali. Počkat, já jsem si zapomněl otevřít normální kapsly. Jedno se otevřu.
Charge. Tak jo. Tak. Vylepším to. Hop. Upgrade. Ještě jedno potřebuje. Tak. A jdem zpátky. A jdem na další level a tam dáme sumo. Sumo challenge. Budeme dávat jenom sumo kočky. A vylepšovat, to je jasný. Tak. Mohl bych udělat i třeba Thief challenge, jenom samé Thief cat. Hop. Tak, další sumo kočku. Ale než se to načte vždycky. Hop. Další sumo kočku. Mě to tak láká dávat jiné, ale sumo challenge je sumo challenge. Hop, další sumo kočku. Ježiši, sumo challenge. To vylepším. Další sumo kočku. Tak. Další sumo kočku. Hop. Laser můžem dát. Další sumo kočku. Myslíte, že moje armáda sumo koček porazí Berana? Já nevím. Hop. Tak. Ježiši. Jo, porazili. Ježiši. Sumo challenge je dobrá, ale docela aj. Tak. Hop. Ježiši, kolik jich tam je na sobě. Nebo vedle sebe. Těch sumo koček. Ježiši. Nebude se to náhodou sekat? Ježiši, už nám umírají. Oni nám umírají vážně. Sumo kočky. Hop. Laser. Já nějací umřeli. Tak. Mám 3000. Tak. Další sumo kočku. Sumo challenge moc nefunguje. Ježiši. A než se k nám přiblíží, já to budu furt spawnovat sumo kočky. Tak další jsem spawnul. Sakra, oni se blíží. Myslíte, že je dobrý sumo challenge? Oni mají tolik těch bosáků, nebo nevím, jestli jsou to bosáci, ale... Víte co, protože... Já vím, sumo challenge jsem pokazil, ale já to musím udělat. Protože to nejde. To by jinak nešlo porazit je jenom se sumo kočkama. Mohli bychom udělat Thief cat challenge. Ježiši. Tak. Hop. Tak. Ježiši. Ale nevím, jestli Thief cat je silnější než sumo kočka.
laser. Tak. A vyhráli jsme 16 000 jsme dostali upgradey. Aha. Tak. Brave Cat. Takhle vypadá. Myslíte, že je silnější než tamta, co mám? Počkejte, tahle. Swordsman Cat. Myslíte, že je silnější? Já nevím právě, že. Takže. Co budeme dělat teď za challenge? Bermuda. Aha, já nemám speed upy. Tak ten na nic. Takže. Hop. Kdybych viděla nějakou challenge, že zas zkusím Thief Cat challenge. Hop. Na kolik rán zabije tuhle kočku? Na jednu. Ten je dost silný. Ten Thief Cat. Ale pomalu se načítá. Aha, to je zrovna kolo s klokanem. To je zrovna kolo s klokanem. Jak to tak vidím. Hop. Hop. Laser. Sakra. A ještě jednu Thief Cat. No, tak to asi nedáme, takže Thief Cat challenge taky na nic. Tak. No. Tak. Hop. Rozhodl jsem se, že budu si šetřit 750 jídla, abych otevřel 11 kapslí. Ježiši. Tak, dali jsme to. Nová kočka, ještě se podívám. Ta bude ve speciálních. Co to je za kočku? Co to je jako za kočku? Ale to by bylo pro dnešní video vše. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, tak dejte like, anebo pokud ještě nemáte odběr, tak odběr. U dalšího videa teda čau.